Art Corp a Global Entertainment and Media uvádí Námět Kamera. Což nutně, když se básník dusí, exodus následovat musí. Labuť divný pták zpívá umírajíc, přece stejně krásně cena z naší strany hranic. Jak dlouho, Bože, ještě snesu, že žiju v ustavičném stresu. Tak dlouho, jak se tobě zachce, potrvá moje frustrace. Rok bez Magora. Magore, ty dobytku, víře, poustevníku, světče, proč si přátelé člověk nevybírá, nejsou mu darování, aby je miloval, aby je chápal, odpouštěl jim. Jednou na jaře 1969 se ke mně přihnal manažer The Primitives Group Evžen Fiala. V Praze existuje nová kapela, neumějí prej vůbec hrát, ale atmosféru to má úžasnou. Lidi se na ně hrnou jako při začátcích Primitivů. Ladies and gentlemen, Oskar Gottlieb speaking. Oskar Gottlieb speaking. It's psychedelic sounds now. Ladies and gentlemen, welcome to the Primitives Group Show. Myslíš asi Plastic People the Universe, zeptal jsem se ho. Já se zarazil. Ty je znáš? Neznal jsem je a nějaký čas předtím jsem si na jedné plakátovací stěně prohlížel názvy nových skupin. Byl to závěr, tehdy jsme ještě netušili, že je to závěr, doby, kdy beatové skupiny vznikaly v každé ulici, v každém agitačním středisku nebo volném sklepě byla zkušebna. Přes svýho bráchu jsem znal vlastně Primitives Group, který byly před Plastikama vlastně něčím takovým trochu asi snad podobným, nebo nějaký lidi tam hráli. A to, že jim dělal manažéra vlastně a producenta jsem vlastně vůbec nevěděl, ale můj brácha to sledoval a chodil na jejich koncerty, respektive jednou ho někde zmlátili na nějakém nádraží. Vaše shromáždění není povolené. Rozejděte se, opuste tento prostor. Není to k smíchu, jak obrovský aparát státní bezpečnosti, neohraničené moci první ve státě, je nasazen proti lidem, jejichž jedinou zbraní jsou psací stroje a elektrické kytary. Bylo to krásné přátelství především. Poprvé ho jsem viděl. Spisy byly uzavřeny a nás jednoho dne převezli eskortou na Pankrác do soudní vazby. Jak ho vedli k soudu přes ten dvůr, to jsem ho poprvé uviděl, tedy dosti pozdě. Čeho mě pršel rock and roll, se s námi tančí a zpívá, vodka to není alkohol, ať je v Sovětu Lyon. Já hrál konfidenta a tvářil jsem se tedy, že poslouchám nahrávky, že kouřím trávu a abych teda se dostal blíž k té skupině, že jo, kde to tedy vedl kápo byl Jirka Lábus. Prý máš nějaký vytelný nahrávky, viď? Jo. Tyhle? Já myslel něco jiného, vašeho. Byť boží máš. Scéna, kdy jde Jirka Lábus na mě, s tím pohledem upřeným na mě, nůž.
Fajn, já je teda zavolám. Koho? Jedna kočka je dole před barákem a parta čeká v révě. A jak jednu zmokla, aby pro ně skočila, jo? Neblázni! A najednou já jsem zařval. Stop, to nemůžu! Co se děje? Řekl pan režisér sekvenc. Co se děje? Proč jste to zastavil, pane Kajzře? Já říkám, pane režisére, nezlobte se na mě, ale víte, já panu Lábusovi moc nevěřím, protože já si myslím, že on má takový výraz v těch očích, tak si myslím, že opravdu tu kudlu do mě vrazí. Ale prosím vás, pane Kajzře, uklidněte se. Pan Lábus je vynikající herec, hraje to skutečně výborně, nic se vám nestane. Nejenom absence zbraní, a dokonce i absence násilného uvažování, které by mohlo být záminkou zlikvidování hnutí undergroundu za pomoci různých ideologických paragrafů trestního zákona, to je to, co přivádí režim k zuřivosti. Plastici nebyli takzvanými disidenty a jejich ambicí nebylo být opozicí komunistickému režimu. Měli vedení Ivanem Jirousem, zvaným právem Magor, jinou ambici. Chtěli svobodně žít, svobodně tvořit, svobodně se projevovat. A přijde chvíle jednou zas, že naspět bude téci čas. A tehdy opět poprvé já políbím tvůj vlas. Magore, to je pro tebe do nebe.